Dobrý deň. Ktorá pápežská voľba v 20. storočí bola najkratšia a ktorá naopak bola najkomplikovanejšia? Prečo si kardinál Joseph Ratzinger nezvolil pápežské meno Ján Pavol III? A aké machinácie počas konkláve odhalil kardinál Bergoglio, neskorší pápež František? Aj o týchto témach sa dnes budem rozprávať s docentom Jaroslavom Šebekom, historikom z Historického ústavu Českej akadémie vied. Vitajte. Dobrý den, zdravím a děkuji za pozvání. Som rád, že ste medzi nami a skôr ako sa začneme rozprávať, chcem povedať, že som veľmi rád, že prvý diel nášho pápežského špeciálu, v ktorom sme sa predčasom rozprávali o umieraní pápežov, vyvolal veľkú odozvu. Teší ma to pretože tieto relácie tvoríme pre vás, ale zároveň ich tvoríme aj a len vďaka vám. Vďaka vašej finančnej podpore a preto ďakujem všetkým, ktorí nás finančne podporujú. Veľmi si to vážime. A teraz poďme už k prvej téme, pán docent. My sa dnes chceme rozprávať o zákulisí pápežských volieb, najmä o posledných konkláve v roku 1978, 2005, 2013. Tú informáciu, že pápeža volia kardináli, ľudia ovládajú, je to notoricky známa vec. Tiež sa vie o tom, že pápeža spravidla zvolia spomedzi svojich radov, aj keď nie vždy to tak musí byť a v minulosti to tak aj nebolo. Ale čo je tiež známe, je to, že neexistujú na začiatku žiadne kandidátky, medzi ktorými si kardináli vyberajú, to znamená, nie je tam nejaká volebná listina, kde zaškrtávajú, ale môžu vybrať hociaké meno. Ale predsa len v istej fáze počas konkláve sa objavujú mená kardinálov, ktoré už sú také horúcejšie, kde sa už nejak počíta s tým, že práve oni by mohli byť budúcim pápežom. Ako sa z obyčajného, keď to tak povieme, obyčajného kandidáta stáva favorit pápežskej voľby? A kedy si to ten člověk vlastně uvědomí? No, taky bych k tomuhle řekl, že oni samozřejmě ty kandidátky nejsou. To je pravda. Ale co se tedy velice diskutuje a o čem se diskutuje, a to je v podstatě po celou tu dobu moderního papežství, dejme tomu 20. století, tak jsou samozřejmě případná jména těch favoritů, těch, kteří skutečně patří mezi jako jména, která silně rezonují v církevním prostředí, ale rezonují třeba i v tom sekulárním prostředí. Samozřejmě existuje to známé pořekadlo, že kdo vchází do konkláve jako papež, tak z něho z konkláve vychází jako kardinál. A že to znamená, že ne všechny ty jisté prognózy vyjdou. Nakonec já bych tady dal jako takový příklad zrovna z roku 2013, z té poslední papežské volby, kdy mezi skutečně horoucí kandidáty patřil kardinál Scola a pak se ukázalo, že tedy byl zvolen úplně někdo jiný. A co je zajímavé, že na to reagovala italská biskupská konference, která v okamžiku, kdy se vlastně objevil bílý kouř a ještě samozřejmě nebyl ohlášen vítěz volby, tedy nový papež, no tak poslala blahopřejný telegram kardinálu Scolovi. To se naozaj stalo? To se naozaj stalo, takže to jenom vlastně ukazuje, že v některých případech prostě ty horké kandidátky prostě nevyjdou. Ale například v případě volby kardinála Ratzingera se to v podstatě stalo. Jasne. Spomínate kardinála Angela Scolu. My môžeme teraz na zábere vidieť pápabily v roku 2013, teda kardinálov, o ktorých sa vtedy najviac hovorilo. Prvý zľava je práve Angelo Scola, milánsky arcibiskup, vtedajší milánsky arcibiskup, predtým benátsky patriarcha a preto jeho zvolenie celkom hovorila aj tá historická tradícia, že v minulosti, v 20. storočí až traja benátsky patriarchovia sa neskôr stali hlavou katolíckej cirkvi a takisto milánsky arcibiskup Montini sa neskôr stal pápežom Pavlom VI. A keďže Scola
v roku 2013 bol milánskym arcibiskupom a predtým bol benátskym patriarchom, tak ako keby tá história vtedy tiež napovedala, že v jeho prospech. Já bych ještě možná doplnil jednu věc. V roce 2013 hrálo důležitou roli i to, že velký vliv v rámci sedis vakance, to znamená toho období po rezignaci Benedikta XVI. Měli dva významní kardinálové. A to je kardinál Sodano, který byl stále ještě vlastně tuším státním sekretářem, a pak kardinál Bertone. Kardinál Sodano už vlastně tím státním sekretářem nebyl, to byl právě kardinál Bertone. A kardinál Sodano byl vlastně za pontifikátu Jana Pavla II. Přesně. Bertone za Benedikta XVI. Přesně tak. A takže tady vlastně tyhle ty dva velmi ovlivňovali jakoby zákulisí té volby, jak jakoby vyplývá pak později na povrch. No ale ukázalo se, že vůle po radikálnější změně v rámci papežství byla silnější než třeba i ty zákulisní diskuze. Keď sa pozrieme ešte na tie spomínané tváre pápa Billy v roku 2013, tak môžeme tam vidieť vedľa kardinála Scolu aj ďalšieho favorita, kardinála Odila Pedra Scherera, čo bolo veľmi zaujímavé meno, pretože ide o brazilského kardinála. Ten mimochodom ešte stále nemá 80, čiže eventuálne sa môže zúčastniť ešte ako aj nasledujúceho konkláve. A Odilo Pedro Scherer, ako aj jeho meno napovedá, je síce brazilský kardinál, ale s nemeckými koreňmi, a práve o ňom sa v roku 2013 hovorilo ako hlavnom favoritovi rímskej kúrie, ako ste aj spomínali, či už kardinála Sodana alebo kardinála Re a ďalších kuriálnych kardinálov, pretože sa na to pozerali spôsobom: zvoľme prekvapivé meno brazilského kardinála z krajiny, kde žije najviac katolíkov, ale zároveň to bude náš kandidát, čiže v tej rímskej kurii sa nám toho veľa nezmení. Ano. Čiže dobrý imidž návonok by to bol, ale v podstate nulová zmena vo vnútri. Súhlasíte s tým pohľadom? No, naprosto souhlasím, protože tyhle ty všechny 4 jména, které tady vidíme na obrazovce, tak jsou představitelé spíše toho konzervativního proudu v katolické církvi. Což samozřejmě určitě právě i kardinál Scola byl vlastně považován za něhož by se tolik v katolické církvi nezměnilo. Ale myslím si, že právě rozhodně jakoby zajímavým fenoménem, který si myslím, že tu volbu v roce 2013 a žádnou jinou samozřejmě předtím ovlivnil, byla skutečnost, že papež nezemřel. Papež byl naživu, byl pouze v Castel Gandolfu, a v zásadě celá ta doba, kdy se kardinálové sjížděli do Říma, byla skutečně věnována diskuzi o tom, jaký bude ten následující papež. Nebyla tam vlastně ta doba, která je vždycky u každé konkláve, kdy se tedy vlastně truchlí za zemřelého papeže. Tady vlastně skutečně od začátku byly v podstatě ty diskuze jasně směřovány k tomu, aby se našel nový kandidát, který právě třeba i církev bude poněkud měnit, protože nakonec i ten důvod, proč odstoupil Benedikt XVI. Nebyl tak úplně zdravotní, jak vlastně jsme mohli vidět. Protože papež Benedikt XVI. Žil po své rezignaci ještě dalších 9 let. Prežil dlhší čas na dôchodku ako v úrade. Ano, přesně tak. A takže on skutečně ale neměl už sílu na to reagovat na některé procesy, které v církvi probíhaly, dokonce na některé skandály, které se objevily. Takže řekl bych, že pak ta vůle po změně byla poměrně silná. A prečo sa v tom roku 2013
veľmi nehovorilo o kardinálovi Bergogliovi. Áno, boli niektorí zasvetení vatikanisti, najmä ľudia, ktorí sa s ním osobne poznali, napríklad argentínska vatikanistka Elizabeta Piqué. Ona od začiatku hovorila, napísala to aj vtedy na svojom Twitteri. V roce 2013 asi myslíte v roce 2005? Nie, ale ani v roku 2013 sa veľmi o kardinálovi Bergogliovi nehovorilo, napriek tomu, že už v roku 2005, ako sa spätne ukázalo, získal druhý najvyšší počet hlasov po kardinálovi Ratzingerovi, ktorý sa stal pápežom Benediktom XVI. Do roku 2005 sa postupne ešte dostaneme, ale napriek tomu jeho výtlaku v roku 2005, tak v roku 2013 sa o Bergogliovi nehovorilo ako nejakom horúcom kandidátovi, aspoň talianske médiá ho nezmiaňovali medzi papabili. Skôr teda vravím, že osoby, ktoré ho osobne poznali, či už Elizabeta Piqué, alebo írsky vatikanista Gerard O'Connell, zaujímavé, že manžel vatikanistky Piqué, aj takéto páry máme medzi vatikanistami. Prečo to jeho meno v tých zoznamoch chýbalo? No, já si myslím, že to možná bylo i dáno tím, že měl už poměrně vysoký věk. Jo? Musíme si uvědomit, že papež František byl volen ve věku, kdy už měl přes 76, takže v podstatě už byl v církevním důchodu. A dá se říct, že nebyl asi považován úplně za favorita i z toho důvodu, že on měl samozřejmě trošku jiné názory než Benedikt XVI. Takže tam samozřejmě převládal názor, že bude třeba snaha, a to byl vlastně názor řady vatikanistů, kteří hodnotili konkláve v roce 2013, že bude vlastně snaha volit spíše toho konzervativnějšího papeže, jako byl Benedikt XVI. A tam se ale taky vlastně ukázalo, že přece jenom Bergoglio i v roce 2005, a platilo to i pro rok 2013, měl samozřejmě jistý škraloup, který vlastně vadil i těm liberálnějším nebo progresivnějším kardinálům, a to byla vlastně jeho spolupráce s vojenskou chuntou v Argentíně po roce 1976. Tam samozřejmě se objevil vlastně ten případ toho, že dva spolubratři jezuité byli chuntou zatčeni a mučeni. Takže tohle to byl vlastně třeba i jako důvod, proč nedostal tolik hlasů i v tom roce 2005, jak se zpětně ukazuje, protože i právě ten progresivnější proud, kterému by jinak ten Bergoglio konvenoval v rámci kardinálského sboru, tak právě tady měl ten problém s jeho angažovaností v době vojenské diktatury. Čo on samozrejme vehementne popieral a opakovane sa aj k tomuto prípadu vracia aj v týchto knihách, ktoré máme na stole, pretože v uplynulých týždňoch, mesiacoch aj v slovenčine vyšli preklady dvoch autobiografií, ktoré pápež František napísal v spolupráci s dvoma talianskými novinármi. V Spolku svätého Vojtecha vyšla kniha Život, môj príbeh uprostred dejín, a vo vydavateľstve IKAR zasa biografia Nádej. V oboch rozprávajú o tejto epizóde, ktorú ste teraz zmieňovali, o údajnej spolupráci s pravicovou chuntou. A obe tieto knihy samozrejme sú dostupné aj v e-shope denníka Postoj. Veľmi odporúčam, je to zaujímavé čítanie, kde pápež František aj veľa vecí odhaľuje o svojej voľbe, o ktorej sa teraz rozprávam s docentom Jaroslavom Šebekom. Ak sa pozrieme na čísla, ktoré nejak sú neoficiálne dostupné, tak naozaj v tom prvom hlasovaní, v tom prvom skrutíniu, ktoré sa konalo 12. marca 2013 večer, najviac hlasov získal kardinál Scola, mal ich nejakých približne 30. Kardinál Bergoglio veľa nezaostával, mal 25 hlasov.
ale už na druhý deň, keď pokračovalo hlasovanie druhým a tretím skrutíniom, druhou a treťou voľbou, druhým a tretím kolom, 13. marca do poludnia, tak ten počet hlasov kardinála Bergoglio začal výrazne stúpať a naopak ten depozitár hlasov kardinála Scollu sa ukázal byť veľmi obmedzený a už na obed v roku 2013, aj keď ešte ľudia vonku sledovali predpoludním čierny dým, ale už počas obedňajšej prestávky, keď kardináli vlastne majú pauzu v Sixtínskej kaplnke a presunú sa do domu svätej Marty, kde sa naobeduje siesta a vlastne toho 13. marca potom popoludní pokračovala voľba ďalej, keď už bol aj kardinál Bergoglio napokon zvolený. Ale už počas tej obednej prestávky jednoducho si kardinál Scolla uvedomil, že on tým pápežom nebude a v rámci takého gesta jednoty vyzval svojich podporovateľov, ktorí ho dovtedy za ňo hlasovali, aby popoludní teda hodili ten hlas kardinálovi Bergogliovi. To možno označiť za také, že štátnické gesto zo strany kardinála Scollu. Má to aj nejaký precedens, akože v minulosti, že chovajú sa takto kandidáti, ktorí vidia, že nemajú už šancu na zvolenie, že podporia toho najsilnejšieho? Já si myslím, že to není jenom vlastně případ té poslední konkláve. V zásadě v podobném duchu skutečně ty konkláve vlastně můžeme vlastně vnímat i v tom období 20. století, kde vždycky byli třeba nějací favorité z té jakoby nějaké předchozí diskuze a pak se vlastně ukazovalo, že ale nemají dostatek hlasů a v tu chvíli vlastně přicházel, jak se tak říká, ten třetí vzadu. Jo? Ten, který vlastně neměl tolik šancí a který nakonec ale vlastně tu největší podporu získal. Já bych řekl, že taková typická volba je právě jednak rok 1958, tedy volba Jana 23., který nebyl považován za toho hlavního favorita, protože byl taky mimochodem starý. Jo, to vlastně v té době konkrétně Janu 23. bylo 77 let. To už jako přece jenom není úplně věk na papeže. A dá se říct, že podobně ovšem to bylo i v tom roce 1978. Jo, kde tam byli dva silní italští kandidáti, což vlastně byl konzervativní a řekl bych progresivnější. Opäť ich máme na zábere. Tie mená, o ktorých hovoríte, vlastne napravo Giuseppe Siri, ano, kandidát toho tradičného prúdu, přesně. A naľavo Giovanni Benelli, kandidát toho, nazvíme to, liberálnějšího prúdu. Ano, přesně tak. A právě tyto dva vlastně kandidáti mezi sebou vlastně nějakým způsobem soupeřili, ale ukázalo se přesně, o čem jste hovořil. To znamená, že neměli dostatek ale hlasů. A v tu chvíli vlastně přišlo to vyjednávání, z kterého vzešel právě kardinál Wojtyla, tedy svatý Jan Pavel II. Vieme o tomto vyjednávaní povedať niečo viac? Kto za tým stál? Kto bol vlastne strojcom toho úspechu kardinála Wojtylu? Ako sa to možno odohralo v tom zákulisí? Tak samozřejmě zase musíme vlastně vycházet jenom z informací, které jsou často spekulativní, ale řekl bych, že třeba je pravdou, že se vlastně i blíží tyhle ty spekulace té realitě, ale rozhodně tedy velmi důležitou roli v tom vyjednávání v roce 1978 měl kardinál Koenig, což byl vídeňský kardinál, velmi významná postava teologicky, pastoračně. A byl to kardinál, který od 60. let se věnoval velmi intenzivně kontaktům Vatikánu s těmi východoevropskými režimy za železnou oponou. On vlastně cítil v sobě to poslání se na tuto činnost zaměřit, protože on utrpěl vážné zranění, když jel na pohřeb chorvatského kardinála Stepinace,
právě tuším v roce 1960, že to bylo. A on právě na základě té nemocniční zkušenosti skutečně vlastně v sobě viděl to poslání věnovat se lidem, křesťanům za železnou oponou. No a právě samozřejmě znal lidi z těch východoevropských zemí a znal samozřejmě kardinála Wojtylu. Takže on pak vlastně se snažil prosadit toto jméno do toho širšího kardinálského sboru a samozřejmě to vyšlo. Je zaujímavé, ako systematicky na to naozaj išiel kardinál Franz König, ktorý najprv pre voľbu Karola Wojtylu nadchol nemeckých kardinálov, ktorí kardinála Wojtylu poznali kvôli tomu, že Wojtyla chodieval nielen do východného, ale aj do západného Nemecka, čiže mali s ním aj osobnú skúsenosť. Naposledy v Nemecku bol len mesiac pred konkláve v októbri 1978. Potom kardinál König, ako vieme vyčítať z tých historických dokumentov, nadchol pre voľbu Karola Wojtylu aj filadelfského arcibiskupa, ktorý mal poľské korene, volal sa John Kroll, čiže aj v tom mene vidno tie poľské korene, ktorý už potom loboval zasa medzi americkými kardinálmi a napokon sa ku Wojtylovi priklonila aj časť talianských kardinálov, čiže tam je naozaj až šokujúce, ako rýchlo kardinál Wojtyla vyletel v počte hlasov, pretože v 6. kole mal ešte len 11 hlasov, ale v 7. kole už mal 47 a v 8. kole, kedy bol zvolený, mal tých hlasov 99. Čiže v priebehu 3 kôl raketový nárast z 11 na 99 hlasov. Já bych tady připomněl právě z těch německých kardinálů, bych už třeba připomněl jeho pozdějšího nástupce, Benedikta XVI., tedy kardinála Ratzingera, který se velmi zasloužil o to právě, aby byl také Jan Pavel II. Zvolen. Já bych řekl, že tam byla vlastně i jakoby jeho výhodou jednak jeho konzervativní linie, protože pocházel tedy ze země, která má velkou zbožnost, která má mariánskou úctu, mariánskou tradici, země, která je silně katolická a samozřejmě byla výrazně v tom roce 1978, i když byla komunistická, tak se katolická církev tam vlastně neustále jakoby držela jako důležitý faktor veřejného prostoru. A pak samozřejmě člověk, ale který měl vlastně kulturní vazby, který byl otevřený, který právě udržoval kontakty s významnými intelektuály. Takže tady vlastně jakoby se skloubil... Byl to taký moderní konzervatismus. Byl to vlastně otevřený konzervativismus, když bych to řekl, protože já si myslím, že v současné době často slyšíme slovo konzervativní v neustálých konotacích a já si myslím, že je vlastně i trošku doba na to vlastně definovat, co tím konzervativismem vlastně myslíme. Jo? Protože já si myslím, že třeba Jan Pavel II. Je pro mě právě příkladem toho otevřeného konzervativismu, sice samozřejmě v mnoha otázkách vlastně velmi jasně formulovaný ve smyslu vlastně církevní tradice a církevních dogmat, ale současně otevřený k dialogu s moderním světem. Což vlastně neustále jakoby ukazoval třeba v rámci těch jednotlivých návštěv. Pri tých menách v okolí kardinála Wojtylu nemôžeme samozrejme ešte vynechať poľského prímasa, kardinála Vyšinského, ktorý keď videl, že naozaj sa to preklápa v prospech kardinála Wojtylu, tak bol ho osobne požiadať, že ak ťa teda Karol naozaj zvolia, tak prosím ťa, príjmi tú voľbu, neodmietni to. Ano, to je dokonce vlastně zachyceno i v tom známém filmu o Janu Pavlovi II., kde právě ho Vyšinsky vlastně vyzývá k tomuto kroku. Ono totiž to bylo tak, že vlastně když totiž se začalo vlastně vůbec diskutovat na téma úplně jiného papeže, jo, to znamená, musíme si uvědomit, že Jan Pavel II. Byl zvolen vlastně poprvé jako neitalský papež po řadě století.
protože myslím si, že vlastně poslední neitalský papež byl, tuším, někdy ve 20. letech 16. století, což byl Holanďan. A teprve v roce 1978 další neitalský papež, takže v podstatě byl to revoluční krok v té době, tak se vlastně začalo mluvit, a co kdyby jsme zvolili Poláka? A Višinský si myslel, že to je cíleno na něj. A on říká, já jsem ale přece starý. A oni mu právě říkali, ne, my ale nemyslíme vás, eminence, my myslíme kardinála Wojtyly. A byl to revoluční krok i v jednom dalším ohledu, protože byl zvolen poměrně mladý papež. 58-ročný. Přesně, což jako nebývá zvykem, protože takový optimální věk pro papeže je mezi 65 a 70 lety. My sa rozprávame o zvolení kardinála Wojtylu za pápeža Jana Pavla II. V októbri 1978, ale ten rok bol naozaj výnimočný, pretože to bol rok 3 pápežov a 2 konkláve, a teda prirodzene aj 2 pápežských pohrebov, ktoré predchádzali týmto 2 konkláve. Hovoríme konkrétne teda o pápežovi Pavlovi VI, ktorý zomrel, po ktorom bol v auguste 1978 zvolený pápež Jan Pavol II, ktorý sa zapísal do dejín, a je to verejne známe, tým krátkým, len 33-dňovým pontifikátom, čiže nasledoval pohreb kardinála Jana Pavla II. A potom to druhé konkláve v oktobri 1978 s voľbou Jana Pavla II. Zhrnul som to pretože Jan Pavol II, a teda ešte kardinál Wojtyla stále, už v konkláve v auguste 1978, keď bol zvolený kardinál Luciani za pápeža Jana Pavla I., tak už vtedy kardinál Wojtyla získal niekoľko hlasov, čiže on o tie 2 mesiace neskôr v októbri už nebol nejaký nepopísaný papier a neznáme meno pre kardinálov, pretože už zabodoval aj na konkláve predtým. Je to tak, protože kardinál Wojtyla právě nebyl úplně jakoby neznámý pojem, který přichází z nějaké divočiny východu, protože on právě udržoval vztahy, by se to velmi dobře zmínil, on udržoval vztahy právě i s těmi západoevropskými kardinály, takže samozřejmě nebyl nepopsaný papír ani v té Itálii samotné. Takže řekl bych, že už vlastně v té době se o něm mohlo uvažovat, ale skutečně jako tím favoritem tedy rozhodně nebyl. Jo. V tom srpnu, jo, v augustě 1978. Je to tak, že vždycky vlastně v konkláve někdo dostane těch, já nevím, třeba 8 hlasů, jo, maximálně, a vlastně navíc se nedostane. Jo. Takže tohle to byl určitě případ i toho kardinála Wojtyly. Ono taky samozřejmě si musíme uvědomit ještě ten rok 1978, se pokusím trošku jako nastínit ještě z jiné perspektivy, a to je z perspektivy vnitroitalské, tedy vnitropolitické italské, protože tento rok je velice dramatický pro Itálii. Je vlastně poznamenán tím, že tehdy došlo k únosu a nakonec zavraždění významného italského křesťansko-demokratického politika Alda Mora. Ktorý bol osobným priateľom Pavla VI. On to veľmi tragicky prežíval tento jeho únos. Já myslím, že právě jako tohle to vlastně i velmi poznamenalo Pavla VI. A dá se říct, že vůbec jako ty 70. léta jsou vlastně v Itálii nazývány anni di piombi, to znamená bombové roky. Léta olova, jo, prostě tam dramaticky vzrostly útoky pravicového i levicového terorismu. Takže skutečně to byla velmi dramatická doba, takže i vlastně možná tohleto jakoby hrálo roli v tom, aby ten papež nebyl z Itálie, aby se vlastně volil někdo jiný. Samozřejmě jsou i spekulace, v některých publikacích jsem četl, že určitou roli v tom hrály i třeba ty americké politické kruhy, například
americký dlouholetý vlastně tvůrce zahraniční politiky Henry Kissinger. A samozřejmě nápadné je to, že v podstatě papež Jan Pavel II. Velmi záhy je vlastně jakoby přijímán a vlastně neustále vlastně i třeba v kontaktu s americkým prezidentem tehdy Jamesem Carterem. Takže vlastně dá se říct, že ta volba samozřejmě konverovala i těm americkým politickým zájmům, protože se ukázalo, že to byl papež, který dokázal účinně bojovat proti komunismu. Dajme si teraz taký krátky faktografický blok s niekoľkými infografikami, ktoré zhrňajú všetky tie fakty, o ktorých tu zatiaľ rozprávame, aj o jednotlivých konkláve. Teda sme v roku 1978 v auguste, kedy 25. až 26. augusta sa konalo konkláve po smrti Pavla VI. Zúčastnilo sa ho 111 kardinálov, ktorí v 4 hlasovaniach napokon zvolili v tom 4. kole benátskeho patriarchu Albina Lucianiho. Vo veku 65 rokov získal približne 100 hlasov, čiže bola to dosť výrazná voľba. A toto konkláve bolo výnimočné aj tým, že prvýkrát v histórii volilo viac ako 100 kardinálov. A ak si dobre pamätám, opravte ma pán docent, bolo to aj prvé konkláve, kde bolo zavedené to vekové ohraničenie, že sa ho zúčastňovali len kardináli do 80 rokov. Máte pravdu, protože toto konkláve už vlastně bylo poznamenáno tou poměrně zásadní změnou, a to je změna vlastně, že se stanoví hraniční věk pro účast na konkláve, který byl stanoven v roce 1970 papežským dekretem Pavla VI. A dá se říct, že samozřejmě je to ale také konkláve, kde už se projevuje ten vliv těch jiných, nebo samozřejmě tak výrazně ještě ne, ale přece jenom už je to tam znát, že církev není omezená jenom na Evropu nebo Severní Ameriku. Ten kardinálsky zbor bol veľmi internacionalizovaný v auguste 1978. Dokonca tam už bolo prvýkrát v histórii viac mimoeurópskych ako európskych kardinálov. Tady zase bych se vrátil trošku do těch mezinárodních vod. Tam je samozřejmě důležitý rok 1960, který se nazývá rokem Afriky z toho mezinárodního hlediska, kde vlastně se rozpadá koloniální soustava a vzniká celá řada nových afrických států. A samozřejmě tohle to se nějakým způsobem odráží i pak třeba v těch kardinálských jmenováních. Stále sme v roku 1978, ale už pri druhom konkláve, ktoré sa konalo v tomto roku. Nech sa páči, doplňte. Jestli mohu, tak to je spíš taková drobnost, ale zase o něčem svědčí. On byl vlastně zvolen Jan Pavel I. velice rychle, když se to tak vezme, protože myslím si, že už vlastně od počátku bylo zřejmé, že je tedy tím favoritem volby. A někdo právě říká, že vliv na to mělo i velmi horké římské počasí, že kardinálové už vlastně chtěli mít tu volbu v Sixtinské kapli co nejrychleji za sebou a proto volili právě papeže Albina Lucianiho, tedy pak Jana Pavla I. Ale to druhé konkláve sa už konalo v lepšom počasí, príjemnejšom, jesenom 14. a 16. oktobra 1978, keď volilo 111 kardinálov. Prebehlo až 8 hlasovaní, teda na rozdiel toho augustého 4 hlasovania, teraz 8 hlasovaní, kde napokon zvíťazil spomínaný Karol Wojtyla s 99 hlasmi. Pozrime sa na konkláve v roku 2005, o ktorom sme zatiaľ veľmi nerozprávali, ale dostaneme sa aj k nemu. To už sú spomienky, ktoré majú aj ľudia už mladšieho veku. V roku 2005 bol za nástupcu Jana Pavla II. Zvolený kardinál Joseph Ratzinger. Voľba prebiehala 18. až 19. apríla. Volilo 117 kardinálov. Spolu 4 hlasovania, čiže tiež rýchla voľba ako v prípade Jana Pavla I. Aj keď ten počet hlasov nebol až tak jednoznačne výrazný, ale
tá väčšina dvojtretinová tam bola jasná, 84 hlasov. Vlastne biely dým toho 19. apríla sme mohli vidieť o 17:50, aj keď biely dým, práve vtedy nastala taká kuriózna situácia, neviem, či si na to spomínate, keď ten dym bol paradoxne veľmi šedý, niečo sa tam pokazilo s tým zafarbovaním. Ano. Já si pamatuju vlastně na obě dvě jako konkláve, protože už přece jenom jako jsem byl do těch věcí jakoby vtažen třeba jako komentátor. A je to pravda a dá se říct, že tam ale od počátku, myslím si, že bylo poměrně zřejmé, alespoň jako z těch diskuzí a komentářů před začátkem konkláve, že to bude právě Josef Ratzinger. Jo, ten skutečně patřil k velmi tedy favorizovaným kardinálům. Vtedy sa vlastne ani o pápabili veľmi nehovorilo, pretože kardinál Ratzinger bol tak jasným favoritom, že sa to bralo témer ako hotová vec. Jako byli tam... Aj keď samotné hlasovanie potom ukázalo, že až tak jednoznačné to nebylo. No tam totiž bylo zajímavé, že třeba, jak si na to vzpomínám, tak vedle tedy kardinála Ratzingera se třeba hovořilo o kardinálu Re, jako možném kardinálovi. A teď ale ze vzpomínek kardinálů, některých samozřejmě, tak vyplývá, že vlastně byla snaha těch jakoby progresivnějších kardinálů, liberálnějších, vytvořit určitou protiváhu, protože ten růst pro Ratzingera byl velice tedy silný. A oni se snažili jakoby vytvořit nějakou protiváhu a tím kandidátem totiž byl kardinál Martini. Milánský arcibiskup, který je samozřejmě považován za tedy velmi jakoby liberálnějšího kardinála, ale taky velmi tedy, myslím, teologa, který se snažil reflektovat tu aktuální situaci církve. Takže tohle to byl vlastně ten pokus nejakým spôsobom zbrzdiť. Aj keď on absolútne tým reálnym kandidátom už nemohol veľmi byť, pretože on už bol pomerne stiahnutý do úzadia. Myslím, že žil v tom čase už vo Svätej Zemi, v kláštore, už sa venoval len biblickým vedám, on bol biblista. Navyše mal vyšší vek. 2012, jo, takže... Parkinsonovou chorobou, myslím, že už v tom čase trpel, čiže on bol takým, že emblematickým tým menom, tou emblematickou tvárou, ale napokon tým reálnym kandidátom tejto liberálnejšej skupinky, označované aj za Saint-Galenskú skupinu, sa stal kardinál Bergoglio. Je to tak, protože já bych řekl, že to byl takový zoufalý pokus. Jo? A prosazovat kardinála Martiniho. A je pravda ovšem, že kardinál Bergoglio zase nebyl pro ty třeba evropské kardinály tolik známý. Takže samozřejmě se ukázalo, ale že právě tím favoritem a tou protiváhou kardinála Ratzingera byl. Ale v určitém okamžiku prostě řekl přesně to, co bylo v jiných konkláve. Volte prostě už v tu chvíli jakoby Ratzingera. No, kardinál Bergoglio hneď v prvom kole v roku 2005 v konkláve získal 10 hlasov, Martini 9 hlasov a kardinál Ratzinger 47 hlasov, čiže bol tam viditeľný ten výrazný odstup favorita. Ale v nasledujúcich kolách sa už potom v podstate volilo, teda v druhom a treťom kole, len medzi Ratzingerom a Bergogliom. Áno. V druhom kole Ratzinger 65 hlasov, Bergoglio 35 hlasov. V treťom kole Ratzinger 72 hlasov, Bergoglio 40 hlasov. Čiže vidno, že naozaj všetci kardináli už vyberali len medzi nimi dvoma. A tých 40 hlasov to bola vlastne blokačná menšina. To znamená, že keby kardinál Bergoglio chcel strašne bojovať o to zvolenie, tak on s tými 40 hlasmi mohol to ťahať niekoľko ďalších kvôl ďalej, pretože bez tejto blokačnej menšiny by nebola získaná dvojtretinová väčšina. A keby to smerovalo k nejakému patu medzi nimi dvoma, tak sa mohlo pristúpiť ku kompromisu hľadania tretieho kandidáta, ale tomu chcel kardinál Bergoglio predísť. No tady je vlastně ale potřeba říci, že od roku 96 na tuto konkláve
v roce 2005 platilo to, že jako pokud by to trvalo nějakou opravdu dlouhou dobu, 33 kol, no, tak je tam vlastně ten dokument v podstatě hovořil o tom, že by vlastně stačila nadpoloviční, jenom prostá nadpoloviční většina. Což ale vlastně bylo jenom pro tuto konkláve, protože předpisy pro další konkláve z roku 2013 už jsou opět dvoutřetinová většina. Kardinál Bergoglio potom spomína, už ako pápež František, je to opäť zachytené v oboch zmieňovaných knihách, že on si ani nebol vedomý z počiatku toho, že sa stal nejakým kandidátom tejto santgalenskej skupiny a že keď to odhalil, že ho to akože aj pobúrilo, že takto si nejak chceli títo liberálnejší kandidáti poslúžiť jeho menom a jednoducho deklaroval počas obednej prestávky, že on tým kandidátom nechce byť a odporúča voľbu kardinála Ratzingera. Ako to je teda s tou santgalenskou skupinou? Lebo niektorí dokonca nazývali, že taký mafiánsky kardinálsky klub. Konkrétne tam boli zainteresovaní kardináli Martini, belgický kardinál Danels, Talian Silvestrini, Nemci Lehmann, Kasper, Holandian Simonis, litovský kardinál Bačkis. A vlastne ten aj názov, že santgalenská skupina bola podľa švajčiarskeho mesta St. Gallen, kde sa títo kardináli začali už v roku 1996 stretať ako taká odporcovská skupina voči smerovaniu cirkvi za pontifikátu Jana Pavla II. Ono veľmi detailne to opisuje, aby som ešte tretiu najhrubšiu knihu zmienil, ktorú tu máme, životopis Benedikta XVI. Z pera jeho životopisca nemeckého novinára Petra Seewalda, ktorý to tam veľmi tak farbisto opisuje, aj fungovanie tejto santgalenskej skupiny. Aj túto knihu môžu diváci, poslucháči, čitatelia nájsť v našom e-shope obchod.postoj.sk. Tak ako, pán docent, to bolo vlastne so santgalenskou skupinou? Bola to taká mafiánska štruktúra v cirkvi, alebo to sú len také kritické hodnotenia životopisca Benedikta Já bych řekl, 16. že tady prostě musíme taky být opatrní, protože je prostě pravdou, že spoustu věcí skutečně nevíme přesně úplně, jak se stalo, protože pořád je tady vlastně ta informace z jakéhokoliv konkláve vlastně pod nějakým velmi přísným církevním tajemstvím. Takže pořád vlastně tady tohleto funguje, ale řekl bych, že vlastně byla určitě ta skupina kardinálů, a já bych tady zařadil třeba do této skupiny, ale to nebyla ta santgalenská skupina, třeba kardinála Vlka. A to byl prostě, protože jsme byli přátelé, tak samozřejmě jsem vlastně i ledas, co tedy od něj jakoby slyšel, ale samozřejmě vždycky jako v těch mezích, že tedy neřekl žádné jako církevní tajemství. No ale prezrať, lebo toto ma naozaj zaujíma, čo vám kardinál Vlk povedal. Ne, tak to ne, ale on prostě jako neměl úplně prostě, nebo neměl úplně ten souhlas s tím, aby vlastně tím kardinál, nebo tím papežem se stal Benedikt XVI., tedy kardinál Ratzinger. On měl jisté výhrady právě k tomu velmi konzervativnímu způsobu vedení církve. Takže naznačujete, že asi volil skôr kardinála Bergoglia. No, já si právě myslím, že on volil spíše toho kardinála Martiniho. A pak samozřejmě v okamžiku, kdy se asi ta situace začala vlastně vyvíjet nepříznivě pro tenhle proud v rámci kardinálského kolegia, no tak je pravděpodobné, že volil právě kardinála Bergoglia. Ale myslím si, že nevolil úplně jako kardinála Ratzingera a on to trošku i vlastně dal najevo. Samozřejmě ne jako přímo. A myslím si, že pak vlastně nějakou dobu pak Česká republika čekala na to, až třeba papež Benedikt XVI. Přijede na návštěvu.
Takže zaujímavé. To je jenom jako sa člověk nedočítá. To jenom tady vysvětluju, že to není tak, jako že se tady jako mohly samozřejmě ty struktury takhle fungovat určitě, ale je to prostě tak, že se jakoby vytvářela určitě jako skupina různých kardinálů, kteří měli třeba trošku odlišné představy. Je potřeba totiž říct, že velmi důležitou roli právě hrálo i to, že v tom roce 2005 po smrti Jana Pavla II. Vlastně tu hlavní roli v rámci sedis vacance měl právě kardinál Ratzinger. A on v podstatě líčil církev vlastně tou svojí optikou jako vlastně společenství, které je potřeba vlastně ubránit před náporem toho sekularismu. Takže vlastně takhle, jakoby on se i definoval, já jsem ta záchrana před vlastně tím, jakoby, jak on to často vlastně zdůrazňoval, vlastně tou relativizací, jo, společenského života. Jo? Ta relativizace, to bylo velmi důležité jeho motto, nebo řekl bych jeho vlastně pastorační tendence. Jo? Bojovat proti relativizaci. Rozprávali ste teraz o konklave v roku 2005, keď bol zvolený kardinál Ratzinger a kde ako pomyselným hlavným vyzývateľom bol kardinál Bergoglio. A poďme teda ešte do roku 2013, aby sme si uzavreli tento informačný sumár. Na konklave v roku 2013 si určite už mnohí veľmi živo spomínajú. Konalo sa 12. až 13. marca, zúčastnilo sa ho 115 kardinálov. Prebehlo 6 hlasovaní, aj keď tam bola zaujímavosť, že kardinál Bergoglio s najväčšou pravdepodobnosťou by bol zvolený už v 5. hlasovaní, lenže tam došlo k technickej chybe, nazvime to, pretože keď kardináli hodia lístky do urny, tak predtým, ako sa začnú čítať jednotlivé mená na lístkoch, tak je spočítaný počet tých lístkov, či ich počet sedí s počtom prítomných kardinálov. A vtedy v tom 5. kole v roku 2013 sa ukázalo, že bol tam jeden lístok navyše, teda 115 hlasujúcich kardinálov a 116 lístkov. Len z čisto pragmatického dôvodu, že zrejme niektorému kardinálovi sa pod lístok, na ktorý hlasoval, priletel ďalší lístok, čiže hodil nechtiac plnohodnotný hlasovací lístok s prázdnym hlasovacím lístkom. Čiže to kolo ani sa nezačali čítať jednoducho mená, ale išlo sa hneď k 6. hlasovaniu, kde už bol kardinál Bergoglio zvolený výraznou opäť väčšinou 90 hlasov. V slovenskom parlamentnom systéme by sme povedali, že ústavnou väčšinou 90 hlasov, ale čo je zaujímavé, lebo sme sa tu rozprávali o tej lobby v prospech kardinála Bergoglia v roku 2005, ale on v roku 2013 opäť čelil jednej lobby, ale skôr antilobby skupiny kardinálov, ktorí chceli zabrániť zvoleniu kardinála Bergoglia a rozšírili o ňom to, že mu chýba polovica pľúc, že to zo zdravotného hľadiska určite nezvládne. Pamätáte si na tie situácie? Lebo to tiež vtedy kardinála Bergoglia veľmi nahnevala, tak ako tá lobby v roku 2005 v jeho prospech, tak aj tá antilobby proti němu v roku 2013. Já si myslím ale, že vlastně skutečně ten hlavní problém, který se neustále vznášel nad kardinálem Bergogliem, byla ta jeho angažovanost v době vojenské chunty. Jo, protože nakonec ono to jako nebylo úplně tak, že vlastně byl naprosto neposkvrněn tou situací, jo, po roce 1976. Prostě pro pochopení papeže Františka je potřeba trošku znát i ty dějiny Argentíny. Jo? To je úplně vlastně jiný kulturní okruh, než je prostě Evropa. Ačkoliv sám třeba papež František je vlastně původem Ital, jo? Protože se narodil do rodiny italských přistěhovalců, tak jak píše vlastně v těch svých biografiích. A je prostě tak, že právě po pádu chunty, což bylo v roce 1982-83, tak byl vlastně poslán na určitou dobu do Německa na studia, ale vlastně trošku to vlastně bylo takové jakoby vyhnanství. Jo? Ono to trošku, myslím si, že
volně je to zachyceno i v tom známém filmu Dva papežové, jo? Kde právě i film se věnuje té jeho epizodě v době chunty, protože to, že byl vlastně nemocen a že mu jako část plic chybí, to vlastně byla jako známá věc, protože on opravdu od poměrně časného mládí vlastně ten problém má. Já si myslím, že skutečně, co bylo jako hlavní problém, byla skutečně ta jeho vlastně role v době chunty a je taky hned vlastně, nebo je pravdou, že hned vlastně po jeho zvolení velmi, velmi rychle vystupují jako vězni vojenské chunty v jeho prospěch. Jo? Takže to si myslím, že se vlastně hned na počátku jako utla nějaká debata o tom, že vlastně se zvolil člověk, který jako nemá prostě čisté politické svědomí. Dobre, to je vyslovene historická téma, ktorá ešte asi musí byť aj dostatočne prebádaná, aby sa ukázalo, ako to teda naozaj bolo. To jenom ještě vlastně řeknu jednu věc, která je pozoruhodná, ale která s tím souvisí, jo, s tou politickou situací v Argentíně, a to je to, že papež František nikdy během svého pontifikátu do Argentiny nepřijel. Takže to je vlastně taky jakoby ukázka toho, že vlastně ty vztahy nejsou úplně ideální. Samozrejme, ale ide aj o to, že akí prezidenti sa tam vystriedali. Áno, prezidentka Kirchnerová, s ktorou on mal veľmi napäté vzťahy, teraz Javier Milei, takže je to aj z tohto vnútropolitického argentinského hľadiska veľmi komplikované. Ale je to prostě tak, že skutečně je to vlastně jako zajímavé, protože všichni ti papežové, ty dva předtím, kteří byli neitalové, tak právě do svých zemí jeli hned vlastně brzo po své volbě, jo? Jan Pavel do Polska a Josef Ratzinger nebo Benedikt XVI do Německa. Jeden dôležitý rozmer sme, pán docent, ešte nespomenuli. Hovoríme tu o kardináloch, o voliteľoch, o rôznych jednotlivcoch, ktorí lobovali za toho, ktorého kandidáta, a dokonca o skupinách, o lobby, ktoré chceli niekomu pomôcť, niekomu možno nie. Kde je v tom celom Duch Svätý? Já si myslím, že Duch Svatý je tam jednoznačně přítomen. Jako věřící člověk musím říct ano. Já v tom ale vidím jako i zásahy Ducha Svatého, boží zásah, protože třeba ta volba Jana Pavla I. byla skutečně velice tedy rychlá, ale najednou jakoby tam byl právě ten boží zásah, protože zase nechci tady rozviřovat nějaké konspirační teorie, že prostě po necelém, nebo po měsíci, po vlastně 33 dnech zemřel na infarkt. Takže vlastně jakoby tady chtěl Bůh taky třeba i touhletou věcí něco sdělit. Jo? Tak se volí vlastně Jan Pavel II. Takže já osobně prostě v tom nevidím jenom vlastně záležitosti nějakých jakoby konkurenčních domluv a nebo prostě hledání nějakého kompromisního kandidáta, ale myslím si, že i v tom všem je přítomen Duch Svatý. Ale samozřejmě jsou to lidé, všichni kardinálové, takže musí taky vlastně dělat jakoby i ta lidská rozhodnutí. Ale já doufám pevně v to, že vždycky vlastně je to i třeba po nějaké modlitbě a vlastně nějakém jako duchovním hledání, že to není jenom čistě jako nějaké politické rozhodování. Já si myslím ale, že Bůh si vždycky tu cestu najde. Boh, Duch Svätý veje aj tými ľudskými cestičkami. Já si myslím, že existuje známé pořekadlo české, nevím, jestli je to na Slovensku, člověče, přičiň se a Pán Bůh ti pomůže. Takže jo, človek, pomôž si, aj Pán Boh ti pomôže. Pomôž si člověče, aj Pán Boh ti pomůže. Tak to doslova je to. Takže já si myslím, že prostě pořád jako funguje to, že to vidím jako také jako nějaké lidské rozhodování, protože i papež František v podstatě si snažil sformovat své kardinálské
kolegium do jisté míry k svému obrazu, které bude volit jeho nástupce. A pak ale vždycky v tom hraje tu důležitou roli právě Duch svatý. A je potřeba poslouchat jeho hlas. Bol svojho času väčším zjavom Jan Pavol II alebo pápež František? No já si myslím, že určitě jako tím větším zjevením byl ten Jan Pavel II. Prečo si to myslíte? Z hlediska toho, že to bylo vlastně poprvé v té historii, protože všichni jako samozřejmě tu historii mají víceméně spojenou s těmi pár desítkami let, takže vlastně to, co se stalo třeba v novověku, tak to skutečně berou jako obrovskou jako vzdálenost. Kdy byl poprvé zvolen papež, který nebyl Ital, což bylo vlastně něco jako překvapivého. A ta druhá věc, že byl zvolen z východní Evropy, která vlastně v té době byla komunistická. Takže to bylo skutečně jakoby zjevení pro celý svět. Jo? A papež František víceméně vlastně už odpovídá tomu trendu, že vlastně není žádné takové úplně překvapení, když bude papež mimo Evropu. Protože i teď v podstatě, když slyšíte jména kandidátů papábily pro volbu, která bude po rezignaci nebo smrti papeže Františka, no tak se tam vlastně jako objevují jako lidi mimo Evropu. Jo? Například často se třeba skloňuje jméno kardinála Tagleho, což je Filipínec. Takže jo, že to není jako něco, jako, co by vlastně bylo opravdu jak šokující. Jo? Jan Pavel II bol vlastne aj prvý pápež, ktorý keď vystúpil na balkón baziliky svätého Petra, tak nezostal len pri tom, že by ľuďom kýval a udeľoval požehnanie, ale nečakane prehovoril. Bolo to prvýkrát, keď pápež, novozvolený pápež sa prihovoril ľuďom na námestí a tiež hovorí sa o pápežovi Františkovi, o tých jeho ľudských gestách, že do domu svätej Marty už ako zvolený pápež nešiel limuzínom, ale autobusom s ostatnými kardinálmi a potom s nimi spolu večeral, ale podobne postupoval už aj Jan Pavol II, ktorý spoločne s kardinálmi večeral, lebo dovtedy bol zvyk, že novozvolený pápež už fungoval samostatne, mal separé už aj stravovanie a služobníctvo a tak ďalej. A Jan Pavol II už ako zvolený pápež s kardinálmi sa navečeral, dokonca odbehol do kuchyne, aby si pripil aj s personálom, takže od začiatku ten ľudský silný rozmer tam bol aj pri kardinálovi Vojtilovi. Preto som sa zaujímal o to, že kto podľa vás tak viac ako prekvapil ľudí na námestí. Či já si myslím, že Vojtila alebo Bergoglio. Překvapení pak bylo pro ty Itali, většinou samozřejmě Itali, kteří tam byli na tom svatopetrském náměstí v tom pozdním odpolední 16. října 1978. No bylo to, že v podstatě jako bylo zvoleno samozřejmě jméno, kterému nikdo nerozuměl. Jo? Někteří si myslel, že Afričan. Ano, Karol Vojtila. Jo? A taky to, že on vlastně mluvil italsky. Takže a on tam právě řekl, myslím to, on byl prostě herec. Jan Pavel II. Byl herec, vlastně byl ochotník vlastně v divadle, takže on dokázal, myslím si, velmi dobře využívat i ty divadelní techniky. Tam právě řekl tu kouzelnou větu, kterou si získal celé to náměstí, to je vidět vlastně z těch záběrů, kdy on vlastně říká, místo vlastně použil, budu vlastně hovořit vaším, naším jazykem, jo, tak za to vlastně, jo, italštinou. Za to dostal vlastně obrovský aplaus a vlastně Italové jako byli jeho. Ono sa aj hovorilo, že na Jana Pavla II. Sa ľudia chodili ako na herca pozerať, Benedikta XVI. Chodili počúvať ako profesora ano. A Františka sa chodia dotýkať. No, protože je to pápež, ktorý je veľmi kontaktní. Je to prostě tak, jako že třeba Benedikt XVI. Úplně kontaktní nebyl. Jo, to bylo vidět, ale že zase, když jsem s ním vlastně zažil situaci, kdy byl v Praze a setká se s akademickou obcí v roce 2009, tak bylo vidět, že tam se prostě cítí doma. Jo? Prostě to akademické prostředí mu bylo nejbližší. Takže tam se opravdu jako cítil velmi, velmi, velmi dobře. Přirozeně na rozdíl od vlastně těch davů, které mu úplně nebyly jako přirozené a úplně sympatické.
Pomaly sa blížime k záveru našej relácie a preto sa chcem ešte raz poďakovať všetkým, ktorí nás finančne podporujú. A aj vás ostatných chcem poprosiť, aby ste finančnú podporu relácií, ako je aj táto, zvážili tiež. Link na podporu nájdete pod týmto videom. Ďakujeme aj v mene svojich kolegov. Pán docent, veľa sme sa tu rozprávali o takých aj úplne že konkrétnych veciach zo zákulisia jednotlivých konkláve, dokonca vieme hovoriť aj o počte jednotlivých hlasovaní, dokonca aj o počte hlasov, ktorí získali jednotliví kandidáti. Ako je to možné vzhľadom na to tajomstvo, pápežské tajomstvo, respektíve prísahu, ktorú každý kardinál pred vstupom do konkláve skladá, kde sľubuje a prisahá rukou na Bibliu, že jednoducho nevyzradí nič, čo sa v Sixtínskej kaplnke udeje a napriek tomu my spätne vieme mnohé veci rekonštruovať. Samozrejme, o niektorých veciach, napríklad samotný pápež František porozprával vo svojich autobiografiách, niektoré veci prezradil zasa Benedikt XVI v rozhovoroch s Petrom Zevaldom, ale napriek tomu poznáme mnohé až tak konkrétne informácie, ktoré nikdy neboli oficiálne potvrdené, ale neboli ani spochybnené, vyzerajú byť vysoko pravdepodobné. Akože sa vieme k tomu všetkému dostať cez ten prísľub mlčania? No je to právě pořád ale tak, že pracujeme jenom s pravděpodobnou variantou. To znamená, že pořád vlastně je tam jakoby ten prostor, protože my taky vlastně nevíme, jestli to skutečně tak bylo a že to je jenom velká pravděpodobnost, že to tak bylo. Takže já bych řekl ale, že samozřejmě některé věci unikají cíleně, to je v podstatě podle mě stejně jako v církvi, tak v politice, že v podstatě některé informace, které jsou tajné, se také dostanou na veřejnost právě kvůli tomu, aby vytvořili ten obraz, který chce ten člověk, který to pouští, vytvořit. Dá sa povedať, že aj kardináli sú len ľudia a možno nie vždy udržali jazyk za zubami a možno nechtiac sa aj preriekli a povedali to, čo by Já si právě nemali. myslím, že jako ono totiž někteří to vlastně, a já to vidím na tom kardinálu Vlkovi, oni prostě se zachovají tak, že to přece jenom z nich jako nějak při nějaké příležitosti, třeba soukromé, nějak spontánně vypadne. Jo? A to je, myslím, ten vlastně příkaz, že prostě kardinálové chodí na kávu v Římě i s těmi novináři, takže tam vlastně třeba občas jako něco si řeknou. Vy ste historik, tak ešte by ma zaujímal váš pohľad na vyjadrenie nemeckého cirkevného historika Huberta Wolfa, ktorý hovorí o tom, že paradoxne najťažšie sa zháňajú informácie o posledných konkláve, pretože pápež Ján Pavol II sprísnil to pápežské tajomstvo, vzťahujúce sa na konkláve, že kým z tých predchádzajúcich minulých konkláve aj v 19. 20. storočí a v dávnejších dobách sú dohľadateľné vo Vatikánskom tajnom archíve mnohé informácie, tak najväčší problém je paradoxne s tými poslednými konkláve. Vy súhlasíte s týmto ako pohľadom Huberta Wolfa a podľa vás, ako z toho aj historického pohľadu, je to tak dôležité, aby všetky tieto veci zostávali skryté niekde pod rúškom tajomstva, alebo napríklad, či by tam nebol nejaký priestor, aby bolo stanovené, že áno, nemôže sa to zverejniť zo dňa na deň, ale po uplynutí 25-50 rokov, neviem, aby tie veci boli zverejňované, aby historici mohli priniesť relevantné informácie, aby sme nemuseli fungovať na rôznych akože dohadoch, predpokladoch a bolo povedané a tak ďalej. Já si myslím, že v podstatě v současné době by církev měla být více otevřená. To je můj názor. Nemusí se mnou jako mnozí lidé souhlasit, ale myslím si, že třeba, jako vůbec to nesouvisí teď s konkláve, ale já jsem velmi oceňoval to, že papež při svém pobytu v nemocnici souhlasil s tím, aby bylo velmi podrobně informováno o jeho zdravotním stavu, včetně o momentech, kdy papež byl skutečně v kritickém stavu. A velmi podrobně o tom referovali
A já jsem hovořil třeba s našimi novináři, se sekulárními médii a ty byli sami překvapení, jak vlastně papež je otevřený a že v podstatě tady není ten prostor pro to vytvářet spekulace. Jo? A to si myslím, že je vlastně cílem toho, kdyby se i vlastně o těch konkláve s určitým časovým odstupem zveřejnila nějaká jakoby informace, tak, jak probíhala třeba s počtem hlasů, tak si myslím, že se prostě zabrání tomu, že se budou hledat ty informace jakoby různě pokoutně a bude se o tom neustále spekulovat. To si myslím, že je jakoby možné. Ale taky třeba bych tady zmínil jednu věc, že třeba v roce 1903 do toho konkláve velmi tvrdě zasahovala i politická moc a prostě některé kandidáty, kteří byli považováni za favority, tak prostě s ohledem na politickou moc, konkrétně třeba na Rakousko-Uhersko, prostě papežem nezvolili kardinálové. Jo? Takže já bych řekl, že prostě konkláve je taky dynamický proces, taky se vyvíjí, neustále se vlastně mění pravidla pro konkláve, tak že bych viděl jako třeba reálné, že by se třeba rozhodlo o tom, že třeba v nějaké blízké budoucnosti budou třeba ty informace možné vlastně pustit v nějaké podobě přímo jakoby do veřejnosti. Sme v úplnom závere našej relácie a rozprávali sme tu o mnohých aj faktoch, aj zaujímavostiach a predsa len ostalo niečo, čo by ste ešte chceli zmieniť o jednotlivých pápežoch, kardináloch, konkláve, o ktorých sme dnes rozprávali, možno nejaký zaujímavý fakt, nejakú zaujímavosť, nejakú bodku na záver? No, já si právě myslím, že se ukazuje, že vždycky třeba i všelijaké spekulace ještě před konkláve se nakonec ukážou jako neúplně přesvědčivé a že Duch Svatý má daleko větší fantazii než všechny spekulace. To je veľmi pekná, vhodná bodka, ale ja som predsa len na začiatku ešte sľúbil aj odpoveď na otázku, prečo si kardinál Ratzinger nevybral meno Jan Pavol III, tak zacitujem z posledných rozhovorov, čo je vlastne knižný rozhovor Petra Zevalda s už emeritným pápežom Benediktom XVI, kde nemecký novinár presne túto otázku položil a Benedikt XVI odpovedal: považoval by som za neprimerané zvoliť si meno Jan Pavol III, lebo bolo nastavené kritérium, ktorému som nemohol zodpovedať. Nemohol som byť Jan Pavol III. Bol som celkom iná osobnosť, iný formát, mal som iný druh charizmy či necharizmy. A na ešte ďalšiu otázku, či si myslí, že Jan Pavol II si prial jeho zvolenie, tak Benedikt XVI odpovedal: to neviem. Verím, že to ponechal celkom na Pána Boha. Já si myslím také a nakonec ale zase je pěkné, že třeba František také hned rychle vysvětlil, proč si vybral to jméno František. Dal jasnú interpretáciu, lebo tých Františkov svätých máme viacero. Takže... A dokonce víme, jako kdo ho k tomu ponoukl. A to byl honduraský kardinál Maradiaga, který vlastně řekl tu známou větu během vlastně vyhlašování vítěze: nezapomeň na chudé. To už boli posledné slova dnešného pápežského špeciálu. Veľmi pekne ďakujem nášmu hosťovi z Prahy, docentovi Jaroslavovi Šebekovi, za naozaj veľmi poučné a zaujímavé rozprávanie. Já děkuju za pozvání a jsem rád, že jsem tady mohl být a budu se těšit zase někdy příště. Potešenie na našej strane a ďakujem aj všetkým našim čitateľom, divákom, poslucháčom. Verím, že vás tento diel zaujal a určite sa môžete čoskoro tešiť na ďalší. Dovidenia. Dovidenia.